Vždycky takhle po 11. začínají blízká setkání a já se obyčejně kolem 10:45 nebo za 10:11 s tím hostem potkávám. Někdy přijdu o chviličku dřív já, někdy ten host, ale jenom jedinkrát v životě se vám stane, a to se mi stalo právě dnes, že si v 10 hodin doma obouváte boty a teprve sedáte do auta a host už vám volá, že právě vyjíždí do garáže Českého rozhlasu. No to si musíte pozvat Lukáše Vasulíka, aby se vám to stalo. Tak ten je dnešním naším hostem. Na dvojce. Musím říct, milí posluchači, že se dnes cítím ve studiu velmi bezpečně, a nejenom protože je tady se mnou muž, ale také protože je tady se mnou ochránce, teda aspoň od neděle je to úplně oficiální představitel školského ombudsmana Lukáš Vaculík, který vtrhl na obrazovky tuto neděli v 10-dílném seriálu na České televizi. Je tu se mnou a doufám, že mě budeš chránit. Lukáši, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak pokusím se. Já ale začnu něčím jiným, tím svým úplně úvodem před písničkou. Ty jsi dorazil brzy a mě to nepřekvapilo. Když jsem si obouvala ty boty a ty jsi volal, tak já už jsem u rozhlasu. Říkám, no to je prostě Lukáš, nejenže dochvilný, ale jako opravdu včas. Já se nebudu ptát, proč jezdíš někam včas, ale co potom na tom místě děláš, když jsi tam třeba o hodinu? Já ti to řeknu, proč jezdím včas, no je to možná tím, že jsem se do dneška nenaučil pořádně hodiny. Prostě já vlastně nevím, kolik je hodin, tak radši vyrazím, když stanu. Ale ne, tak to Praha, já nevím, já to nejsem schopný už vůbec odhadnout, za jak dlouho se přes tu Prahu někam dostanu, a když je to přímý přenos, tak radši dřív, než později, abyste četla nějaký kapitoly z něčeho. Z tého života. Třeba to ještě nemáš naštěstí z čeho. No, ale co děláš tu hodinu, když někde jsi dřív? Co tak vůbec je? A víš co, tak já si ptám, protože spousta lidí třeba v tu dobu sedí a dává si fotky na Instagram, a to není tvůj případ. To není, no. Našeho retro může. Ne, já Instagram nemám, ale teď jsem třeba přijel, tak hledal jsem chvíli místo na zaparkování, pak jsem si šel na kafé, kdybych přijel třeba ještě o hodinu dřív, což by taky mohlo být, tak bych seděl v autě a učil bych se text, no, oprašoval bych si text do divadla třeba. A na co by ses učil dneska text? Dneska bych se učil, no, na představení, které hrajeme v Pardubicích, a hráli jsme ho zatím jenom dvakrát, a včera, když jsem si to četl, tak jsem akorát tak tušil, že jsme to někdy hráli, a to bylo tak jako asi všechno, co se mi vybavilo. No. Tady pocity známe tak všichni. Ještě k té dochvilnosti, to je samozřejmě krásná vlastnost. To není nikdo, kdo by tím pohrdal, ale není to pak někdy jako kontraproduktivní, není to někdy fakt prakérka, že přijdeš tak brzy, že se třeba dozvíš, že už ten člověk ani nedojede ten další třeba, což se nám dneska nestalo. Nebo vidím jako jiný odcházet. Děkuju, ještě lepší příklad. No tak ne, to se mě stalo naposledy, jako snad ještě mě bylo 20 nebo kolik, tak to je asi jako... Byl jsi tak brzy, že šel někdo jiný. Opravdu to se mě stalo. Jo. No. To nechceš. Tam jsem snad, nedá se říct ani, že bych byl brzy, tam jsme nebyli domluveni, jako v kolik přijdu, tam jsme byli domluveni jenom, že přijedu. No tak se to nějak nepovedlo, ale od té doby snad už ani ne. Radši jezdím dřív než později. Já to sám nemám rád moc, když, nebo takhle, nejsem takový ten pedant, nevadí mi to. Třeba vím, že kamarád Sagvan, Tofi, tak ten měl takový období, kdy chodil pořád pozdě, a akorát vždycky mi zavolal a říkal, hele, já člověče, to je strašně, já jsem tady v zácpě a tady tohleto, a teď, nebo mě zastavil, já jsem musel, já nevím, dejchat, nebo prostě vždycky byl nějaký, jako nějaká objektivní příčina, a i ten Sagvan jako velmi už dospěl v tom, že teď je to, my jsme se tam dlouho neviděli, ale je to asi rok, někdy jsme měli sraz a já jsem tam seděl a po 15 minut jsem mu zavolal, jestli teda už je na cestě nebo něco, a v tom už on, jak říkám, že dospěl, protože se tam ozvalo, ty vole, já ti řeknu pravdu, já jsem na to úplně zapomněl. To je velký oblouk. To bylo najednou tak strašně milý, že prostě, že to řekl úplně normálně, říkal, ale ono to bylo tak kousek od něj, co byl, říkal, já jsem tam za 5 minut a fakt tam byl, ale to, že to vlastně přiznal, tak to bylo vlastně, to už je velký posun. A ještě jedna věc, ale úplně jiná. Ty jsi mi neodpověděl, třeba já jdu a zapálím si cigáro, protože to už je taky pryč z tvýho života, viď? To už je taky pryč, ano. No tak já se na to musím zeptat, protože konec konců seriál Ochránce začíná scénou, kde jsi na lékařské prohlídce, ptají se tě, jestli kouříš, ty říkáš, jo, 10, a doktor zkušeně řekne, takže 20. To je pryč, ale takovéhle kontroly ty si musel zažívat, ne?
Ani ne, já jsem moc k doktorovi nechodil. Já jsem šel na tu poslední a tam mě řekli, ať se na to kouření vykašlu. Tak... Takže byl to impuls od doktora? Byl, no. Jo. Byl. Ale já to sama pamatuju, že opravdu si jako velký kuřák, když jsme točili Temný kraj, tak si prostě si rád a často šel zapálit. Šlo to teda? Když to řekl doktor, jak to, že to najednou šlo? No právě asi proto, že to řekl doktor. No. Nějak ta hlava to pobere, jinak on je to všechno jenom v té hlavě asi. Mm. Ale když mi řekl fakt, ať se na to vykašlu, že už teda jako trošku karvina a tak, že už to začíná, tak, tak prostě vlastně, tak máš dvě možnosti. Můžeš se na to vykašlat a hulit dál, nebo si říct, tak se přestanu kouřit a uvidíme. On, takhle lepší se to nebude, že jo, asi, ale on říkal, kdyby, když se to nebude horší, tak to je dobrý. Hmm. No, takže jsem vlastně přestal, ale ta, nechci říct chuť, ale vlastně mě to třeba do dneška hrozně voní. Vůbec mi nevadí, když někam přijdu a tam se kouří. Nemyslím ty ajkosky, ale normální cigára, ty prostě jako, ty mě fakt voní do teďka. Ale nechybí ti to, nemáš jako nutka, máš nutkání? Ne, nemám. Akorát jsem si, od prvního dílu jsem se těšil na poslední díl, 10. díl toho ochránce, kde si on zapálí, požádá kolem jdoucího, řekne, neměl byste cigaretu a zapálí si, tak to jsme točili a na to jsem se docela těšil. Kluci rekvizitáři ještě říkali, hele, jaký by to měl být cigára, tak jsem si naporučil a zapálil jsem si tu první a vlastně ta vzpomínka byla jako daleko lahodnější než ta realita, protože jsem se trošku zakuckal, se přiznám, jako vypadal jsem, jako, že jsem jako, že jsem ještě nikdy nekouřil, takže jako jsem se tvářil na tu kameru prostě, jaká je to slast a do toho jsem si tak jako pokuckával a pak, když se to jelo po druhý, tak to už bylo lepší. Po třetí už to bylo bez... To už jsem si vychutnal a těšil jsem se na čtvrtou a jsem to Tereska Kopáčová stopla a řekla, že to stačí, že to nechce mít na svědomí, že začnu znova hulit. Takže obraz hotov. Ano, obraz hotov, jdeme dát, záběr hotov, ano. Takže to, ale... Říkám, do dneška mi to vlastně jako vlastně voní, ale nemám nějaký, kvůli tomu nějaký propady psychický nebo něco, to ne. To seš dobrý. Ale je to, myslím si, že je to fakt tím, že mi to řekne doktor. Mimochodem, když už teda jsme se takhle krásně dostali i k Tereze Kopáčové, režisérce Ochránce, to je 10 vlastně epizod uzavřených vždycky dílů. To, co ten vlastně školský ombudsman vyšetřuje, čím se zabývá, na co byl povolán. To mě zajímá, jestli jste to točili vysloveně úplně na kříž a na přeskáčku. A nebo jestli aspoň, i když se točí obrazy na přeskáčku, vždycky v tom jednom příběhu. Jestli jsi jako musel ještě skákat. Že jsme točili po dílech. No tak uf, tak ano, to, protože to ano. Jsem se bála, jestli jsi ještě nemusel lítat jako myšlenkově v těch dějích. Vlastně. Ne, myšlenkově jsem lítal teda hodně. Ale ne z dílu do dílu. Tak čím jsi lítal myšlenkově? Proč? Bylo to náročné? Bylo. Bylo to... Co bylo? Na můj vkus tam bylo hodně textu. Učit se to... Pomohla mi trochu ta doba covidová, že se vlastně nehrálo, takže jsem měl v úvozovkách ten luxus, že jsem mohl jenom točit a když se dotočilo, tak jsem prostě jel domů a učil jsem se na další den a pak jsem mohl jít spát a nemusel jsem jet ještě hrát třeba do Budějovic představení a vrátit se někdy o půlnoci a učit se do jedné do půl druhý a vstávat v 6, takže tohle bylo dobrý, ale stejně těch textů bylo dost, některých tam byly různý tiskovky nebo nějaké takovéhle věci, takže to jsem se musel učit třeba týden dopředu, to se nenaučím ze dne na den, nebo já to neumím. A navíc, jak Terka správně řekla, on to je učitel češtiny. On je to češtinář. A moje mluva kolikrát vůbec neodpovídala této profesi a této specializaci na český jazyk, takže to, co mě bylo přirozené a občas ze mě něco vypadlo takových, tak prostě se řeklo stop a všichni přišli a říkali, hele, tohle by z češtináře opravdu nikdy nevypadlo, takže se soustředit a pojďme ještě jednou. Tak na tohle to spíš bylo tak. A samozřejmě potom na ty věci
situace a nějaký možná charakter, a aby člověk splnil to, co po něm chtějí. Mimochodem o tom, co ještě řekla Tereza Kopáčová, to si řekneme za chvíli, ale já teď musím pustit jednu písničku, kterou prostě Lukáši pustit musím našim posluchačům. Lukáš Vaculík se bedlivě dívá, co tak asi řeknu, až dozní poslední tóny písničky. No, vím, že máme rozpovídaného ochránce, ale tak to víš, jako ta písnička tady zazněla. To, hele, je jakákoliv asociace, kterou máš, nebo už ji ani jako vlastně nevnímáš, nebo ti něco jako zavané z té doby, kam patří ta písnička? Zavané. Ta doba samozřejmě, ta doba... všichni, nebo takhle, co jsme tu dobu zažili, tak na ní vzpomínáme, ale ne proto, že by ta doba byla nějaká jako super, že by dvakrát do roka přišly banány do obchodu a člověk šel na 3 hodiny stát frontu, aby prostě dostal 3 banány, to ne, ale protože jsme byli jiní, byli jsme mladí, dělali jsme blbosti, měli jsme energii, objevovali jsme svět, tak jako bavili jsme se, to potom spíš mám pocit, že jako lidi smutněji, víš, že vlastně, že ztratili mládí nebo ztratili něco už, co jsou jiní prostě a ta doba už se nevrátí. To máš jako, když koukáš na nějaký starý filmy, když koukám na Lásky mezi kapkami deště, tak prostě ten film je ještě horší v tom, že nejenom, že vidíš, jak člověk vypadal, ale i jaký byl z toho projevu, že jo, a zjistíš, že prostě člověk byl totální dydlo, naivní, ale vlastně říkáš si, tohle se možná dá zkusit ještě někdy jakoby třeba zahrát, ale už to člověk ztratil, už to je to pryč, to už prostě nikdy jako se nevrátí, tak tam v tom případě to jako škoda teda není, ale pak jsou některé věci, které jako škoda jsou, že člověk vlastně jakoby některé, já nevím, rysy charakterový nebo něco prostě, že přichází, no. Ale ty máš vlastně syna v tom věku, ne? Zhruba, jak jsi byl tenkrát ty. Kolik je juniorovi Lukášovi teď? 18. Ano, no, mě bylo 17, 18. Plus, minus. Tak jak vidíš tuhle generaci? Koukáš se tak trochu sám na sebe, nebo řekneš, tak to jsme úplně v jiném příběhu? Já je vidím hrozně dobře. Jako já mám pocit, že za prvý vůbec nad nima nelámu hůl a myslím si, že jsou, nebo aspoň tak, co se pohybuje kolem mě, takže jsou vlastně daleko rozumnější a vyspělejší a nějak dál, než jsem byl teda rozhodně já, netvrdím, že než v okolí moje, ale než já 100%. To, co on se zajímal, to, jak on uvažoval už, já nevím, v 10, v 11 letech, tak to já byl úplný hovátko proti němu. Prostě já prostě měl kapky na uších a sport a nějaký jako kamarád Ráčovty a v 15 na světě je krásně, neexistuje jenom učení, ale i spousta jiných zajímavých věcí a prostě byl jsem takový jakoby primitivnější v tomhletom, nebo takový, já nevím, půďák někam, ale oni opravdu mě přijdou jako, že fakt přemýšlejí, nebo že mají nějak, jako dokážou si věci poskládat, dát si je do nějakých souvislostí, to já vůbec tenkrát ne. Přesto se ve školství dějou věci, jaké se dějou, a to i mezi mladými lidmi, to, o čem je ochránce nebo práce toho ombudsmana, proč je tak důležitá, o čem jste točili, když to není jenom o dětech, to je o rodičích, o škole. Díval se třeba tvůj syn na ten první díl? Mě by jenom zajímalo, jestli byla reakce od té generace. Jo, on volala, no. A říkal, že se díval, že to je snad poprvé něco, v čem hraju, na co se dá koukat. On je takový jako velmi, velmi povzbudivý a to. A že to je snad poprvé, co jsem to jako ostatním až tak tolik jako nekazil. No. No takhle se bavíme, my se spolu bavíme. Já se říká, tak to jsi hodný, ale zůstaneme na těch původních pozicích, ne? Jako, že vlastně se na mě nedá dívat. A říkal, no to jo, to platí furt. No tak to, ale ono je to spíš o tom celém prostředí, tyhle ty věci asi byly i za nás některý, ty věci jsou a obávám se, že ty věci se pořád i dít vlastně jako budou, jo? Že tohle to není seriál, který by měl nějaký řešení, on ty věci vlastně může nějakým způsobem ukázat, on může ukázat nějakou
pravdu různých stran, kterých se to týká. On nedává za pravdu jedné straně nebo druhé straně, on tam nikoho nepranířuje ten seriál, on prostě opravdu dá prostor, aby tam každý tu svoji pravdu jakoby řekl a možná nějaký návod, jak by se to teoreticky možná mohlo někdy řešit do budoucna, ale rozhodně to není nějaký manuál, jak ty věci řešit a co je špatně a co je správně. Už několikrát jsem slibovala, že řeknu, co řekla ta Tereza Kopáčová, paní režisérka, kterou zdravím, pokud Tereza poslouchá. Mě zaujalo, že řekla, že to je Lukášův čistý protiúkol, protože hraje intelektuála akademického typu. Tak ty jsi naznačil s tou češtinou, že teda nejsi učitel češtiny, dobře, tak to nejsme leckdo. Ty to vnímal jsi to jako svůj protiúkol? Mně to tak totiž nepřišlo úplně. Ale jo, ona ta mluva samozřejmě, ono, málo kdy mluvíme tak, jako, že to je pěkné, to je hloupé, to je, já nevím jak, odcházíš a řekneš naschle, přijdu a řeknu, hele, to on by neřekl, on by řekl naschledanou. Jo, to jsou prostě takové věci a tam vyleze ta tvoje přirozenost a ta se tam zrovna v tu chvíli třeba prostě nehodí. No. A jinak je to takovej, jako charakterově už nemůžu říct, že by to bylo něco tak jako nepochopitelně nebo úplně proti srsti nebo něco, tak přemýšlíš nad tím a říkáš si, jaký asi je, ale není to úplně, není to nějaká země vzdálená nebo umíš si to představit takhle. Nejsem to já, ale představit si to umíš. Máte třeba podobnou vlastnost, nebo si tak já představuju, že, nebo tam je otázka míry intervence do problému druhých. Když jsi učitel, tak musíš zasáhnout buď co se děje ve sborovně nebo u žáků. Řešíš to ty sám někdy v životě, že vidíš problém a mám nebo nemám zasáhnout, tuším řešení, nebo mám k tomu svůj postoj, nebo v tomhle směru jako si jiný, než se projevoval on. Ta intervence do něčeho jiného. No ne, on si to vzal jako svoji profesi, nebo jak to říct, že se tím bude zabývat dennodenně. To já se přiznám, to bych asi, v tom jsme se lišili, já bych třeba například vůbec nebyl učitel, na to, že ještě bych pak řešil nějaké věci okolo škol, jako to se přiznám, že ne. Nejsem úplně ignorant, to znamená, že když někde jsem a něco vidíš a přeroste to nějakou určitou míru, ať už je to cokoliv, tak samozřejmě si musíš uvědomit, jestli na tom místě ti to přísluší nebo nepřísluší, tak nechci říct, že zasáhneš, ale řekneš svůj názor nebo řekneš, tohleto přestaňte dělat, nebo to se nedělá, nebo popřípadě se dá i zasáhnout, ale to je jakoby nárazovka, nebo jak to říct, ale že bych si to vzal, jako že bych jako denodenní práci, abych prostě řešil nějaký ty, to se ti přiznám, že asi ne, a on ani ten ombudsman, teda myslím ten filmový, tak on tak jako si řekl, že se pokusí pomoct a vyřešit spoustu věcí jiných, ale doma třeba věci, které se na něj sypou, jako moc řešit neumí, no. A to já zase jsem spíš takový jakoby vlastně opačný, že no, že tak jako si říkám, když si říkám, jako, že se to všechno odvíjí od toho, jak člověk funguje v nějakém osobním životě a když je mu hezky a je mu fajn, tak jako vlastně něco z něj vyzařuje a objeví se to i v té práci. Setkali jste se, nebo ty osobně, se skutečným ombudsmanem? Ne, nesetkali. Já jsem ze začátku totiž myslel, že to je fikce autorů. Já jsem se přiznám vůbec nevěděl, že ta funkce existuje. Pak mě k mému překvapení řekli, že existuje. A pak už nebyl vůbec čas, i když samozřejmě nám do toho vlezla korona, do toho natáčení a byli jsme přerušení a tak, ale pak to byl docela fičák a teď mi nedávno přišla nějaká pozvánka od skutečného ombudsmana na nějakou akci a tak jako hezká, že by bylo možná jako fajn, kdyby jsme se třeba potkali s očí do očí nebo něco, ale já jak lezu na mail třeba jednou za měsíc, tak já jsem to otevřel až 4 dny po té akci, takže no, ty jsi prošvihl setkání. No, já jsem prošvihl, protože já tam vlastně na ten mail skoro vůbec nelezu, takže pokud nás pan ombudsman poslouchá, tak ještě něco pošlete, třeba se Lukáš dostaví. No, ale jako aspoň půlroční předstihem. No, jako nebylo to schválené.
schválně nebo něco. A fakt jsem říkal, a i jsem uvažoval, že možná, že bychom se fakt mohli jako, že bych se dostavil a nejo koukám a říkám, no jo, ale to už bylo asi před 4 dny, takže bohužel nic. No. Proč se Hradec s režisérkou sejde rok a půl před projektem? To by možná mohlo posluchače zajímat, což to není jako přijít zítra točit. To byla nutnost vůbec se domluvit, jestli za rok a půl, když se začne točit, jestli se dají nastavit nějaký pravidla, aby vůbec se to natáčení dalo uskutečnit. Protože já jsem hodně hrál a teď jsme si vlastně říkali, co je únosný pro produkci a co je únosný pro divadelní společnost Háta, aby se to dalo skloubit. A došli jsme k nějakému kompromisu, kolik představení do měsíce vlastně můžu odehrát a kolik oni potřebují, abych minimálně točil. A jaké bylo to číslo? Kolikrát si mohl hrát? Nepomeňme, že potom přišel covid. A kolikrát si teda měl točit za měsíc? To číslo bylo, pokud jestli si dobře pamatuju, myslím, bylo 14 představení a 16 představení pro produkci. 16 dnů celých pro produkci. Ano. A pro tu Hátu to bylo jako akceptovatelný, když to měl těžký, protože já jsem tam skoro vlastně ve všem a nejsem alternovaný, ale dalo se to, pak to rozhodl ten covid vlastně úplně, říkám, jakoby vlastně jinak a zní to blbě, ale já jsem za to bez krytu duše byl vlastně rád, protože mě to hrozně tu práci jakoby ulehčilo a pomohlo mi to v tom. Dělal vlastně koncentrovaně. A měli bychom říct to celé číslo, protože teď jsme řekli, jak vypadal jeden měsíc a těch měsíců pro kolik, za jak dlouho si natočil Ochránce? Prosím tě, my jsme začali někdy v únoru, natočil se první díl. V březnu, když se mělo začít točit druhý díl, tak přišel covid a čekalo se nebo netočilo se až někdy do půlky června. A v půlce června se začalo a pak se prostě běželo, pádělo se přes prázdniny, točilo se pořád až do nějakého října, kdy jsem když jsem dostal já covid, šel jsem do karantény, pak jsem poslal do karantény, potom jsem ještě poslal do karantény jiný, pak a začalo pak takový období, že vždycky někdo přišel, pak se zjistilo za 3 dny, že přišel a už to v sobě měl, takže prostě všichni nebo půlka lidí do karantény a začalo se to prostě tak drobit a pak už se točilo, po novém roce se točilo letos teda tak, že v lednu třeba byly, já nevím, 4 dny, bylo to vázané na prostředí, na ministerstvo průmyslu, na pečkárnu, vlastně, kde bylo roztočeno, oni nás tam nechtěli pustit, tak se to dotáčelo prostě vlastně jakoby jinde. A pak třeba byl jeden den v únoru, v březnu nic, pak 6 dní v dubnu, takový prostě ostrůvky. Takový, už se to skládalo jako dohromady a skončili jsme někdy v červnu. No tak to byl v podstatě netradiční rok tady tou okolností úplně pro všechny profese, pro všechny, ale takže v podstatě ta Tereza ti vlastně říkala, mám pro tebe práci na rok. Ano, v podstatě, jakou ti vlastně no, rok tě potřebuji. Bylo to na nějakých 10 měsíců, původně plánovaný. No. Je některý z těch případů, který tě vyloženě jako šokoval? Že, dobře, šikana a škola si nějak spojujeme, něco, co tě vyloženě šokovalo? Víš, to je, ono je to, to je zvláštní, tak čteš ty scénáře a samozřejmě, že se tě víc dotknou, já už jsem to říkal někde, víc se tě dotknou takový ty případy, kdy se utopí dítě na školním výletě nebo spáchá sebevraždu, skočí z komínu, prostě zjistí se, že měl zálibu líst po komínech a tak. Ale já se ti přiznám, třeba když jsme jeli na nějakou projekci do Ostravy a tam se pustil první díl a pak se pustil ještě nějaký jiný, tak vlastně mě mrazilo i při tom jakoby prvním dílu. Já jsem myslel, že vlastně ho tak jakoby znám, nějak se mi to vybavovalo, něco, nějaké učiliště ve Vysočanech a 3 žáci se nehezky chovali k profesorce nebo k učitelce. No ale já pak třeba nevěděl jakoby zase tu druhou stranu toho, jako prostě, že třeba to, co se vlastně včera odvysílalo, že paní, nebo předevčírem, že paní třeba jako holdovala alkoholu, jo, nebo takovýhle, že vlastně to mohla být jako větší příčina toho, než toto. A to jsou pak jako vlastně věci, které tě možná šokují víc, než na takový na první, že si řekneš, ano, tam prostě někdo přišel o život, je to hrozný, u toho bych samozřejmě nechtěl být, jako učitel ani jako rodič, vůbec už ne, jako prostě nikdo, ale pak jsou takové věci, kdy jako
si říkáš, jo, tak to je takový asi normální jako problém, který se děje. A ano. Pak zjistíš, že stejně jako ti z toho není dobře. No. S naším dnešním hostem ještě chvíli do 12. hodiny s Lukášem Vaculíkem. V tom prvním díle, když už jsme o něm tak detailně mluvili a posluchači v obraze, protože to třeba viděli ten díl, ta tvá postava dostává Amose, cenu Amose. Měl jsi někdy v životě nějakého učitele? A tak nemusel být jenom ve škole. Někoho, kdo byl pro tebe takový, že bys mu Amose v uvozovkách dal? Někdo, kdo tě inspiroval? To je to úplně v mládí nebo klidně pozdějc? No, musím říct, že na základce ne. Tam jsme měli akorát paní učitelku, do které jsme byli všichni zamilovaní. A byla opravdu hezká. Ona se zúčastnila v nějakým, nevím, 68. nějaký soutěže mist, opravdu, která než jí zrušili. Údajně byla třetí. Nám připadalo, že je to nespravedlivý, že měla vyhrát, měla všechny porazit. Všichni jsme se chtěli sedět v první lavici. Ale jakože by, tenkrát jsem na Amose teda nemyslel. Že by si dal Amose. Ani ona mě. Ale potom se přiznám, nevím, já jsem měl na konzervatoři třeba, tak jsem měl, nebo vzpomínám na to, když mě učila Jarka Adamová, ale asi kdybych jí řekl, že ji navrhnu na Amose, tak by mě rozbila hlavu popelníkem nebo něčím takovým. A řekla nějaké slovo, které nemůžeme říct. Ano, ano. Tak to ne, ale neměl jsem nikdy. Já se přiznám, já spíš jsem ty lidi obdivoval, že jsou, jakože to vydržejí, že tu profesi a že jsou schopní učit, já bych to opravdu asi nedal. Co je teď před tebou, Luky? Krom toho, že se budeme za chviličku loučit, tak co je nějaké natáčení nebo naopak si dáš? Já se přiznám, já jsem si řekl, že toho bylo dost. Já jsem točil 100 dní a že bych si tak jako docela rád odpočinul nebo odpočinul, že bych, mě bude úplně stačit, když se bude hrát to divadlo. Nebude toho málo a pokud nás nechají hrát, tak myslím, že práce bude dost, ale s natáčením teďka si opravdu chci dát třeba tak rok, dva nějak jako pauzu a vyčistit hlavu a odpočinout vlastně od učení těch textů. No. Ty texty mě dávaly hodně zabrat a nějak jsem, nevím, u mě se něco změnilo takového, jakože jsem si říkal, najednou už se mi to učí, nebo už je toho nějak na mě moc a jak to neumím, tak jsem začal být trochu nervózní, protože jsem si říkal, já nebudu schopný vlastně to, co bych chtěl, pokud budu lovit v hlavě ty texty, tak jsem si říkal, že bych si dal prostě pauzu a tak jako se vyluftoval trochu. Mám ještě malou chvíli na otázku a pořád mluvíme, nebo když mluvíme o práci, tak o textech, ale tak já tě v tom prvním díle viděla šplhat na stěnu. Sama si vybavil, když jsme kdysi točili vodáky. Řekla jsi správně šplhat na stěnu, dobře, ne lézt. Ano, řekla jsi to správně, viděla jsi mě šplhat na stěnu. Já se neumím vyjádřit. Já jsem nikdy na té stěně nedal, jsem asi dvakrát předtím. Takže jsi netrénoval. Ne, já jsem fakt šplhal na tu stěnu. Chtěla jsem být tak upřímná. Já jsem to neměl umět, teda já jsem to měl umět a neměl to, nebo měl jsem to umět líp než Mirek Vladyka, který 15 let leze někde po skalách, jako prostě. A já jsem opravdu na tu stěnu šplhal. Máš pravdu. Ne, to jsem opravdu nechtěla způsobit tento kompliment. Ale jo, je to pravda. Takže jsi nemusel chystat nějak významně, jako kdysi na vodáky, jako fyzicky? Ne, to opravdu mentální příprava. Ano, tak. Takže budeš teď mentálně odpočívat. Budu mentálně odpočívat, budu jezdit po vlastech českých, budu hrát. Takže tě uvidíme živě na jevišti, kdokoliv bude chtít. Lukáši, já jsem strašně ráda, že jsi přišel, protože vím, že nechodíš dávat rozhovory. Ti musím říct, že toho... Že řekneš, vím, že nechodíš. Já vím, že chodíš, ale ne dávat rozhovory. A já si toho fakt sakra vážím. Jo. Děkuju. Není zač, já jsem tady byl rád. Já děkuju za pozvání. Naším hostem byl herec Lukáš Vaculík. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.